V sobotu 26. září se ve sportovní hale na Cukrovaru uskutečnilo první domácí utkání první ženské basketbalové ligy. Naše domácí hráčky v něm hostily nejobávanější soupeřky a loňské mistrně České republiky z IMOSu Žabovřesky. Těmto favoritkám podlehly naše ženy v poměru 53:113 po poločase 23:53. O den později, v neděli 27. září, hostily naše ženy další moravský celek, a sice Lachemu Brno. V tomto utkání si už vedli lépe. Zvítězili v poměru 76:63 po poločase 46:37. Den se hrálo mužské Ačko druholigový mistrovský zápas s celkem Děčína. Naši muži měli od počátku převahu ku 79 po poločase 47:42. V minulém